máme sundat? Zvláště mezi náma vítám pana Faláře Pátra Pezára, který provede vysvěcení. Teď bych požádal pana starostu obce Jiřina Kouzného, aby přednesl projev. Když v roce 1898 naši sousedé zakládali hasiči, nebo svaz hasičů, nebo jak se to jmenovalo, neměli vůbec nic, neměli svíkačku, neměli nic. Dokázali určitě za těžších podmínek než my dneska vybudovat hasičárnu, která už je pouraná, stála z druhé strany, někdo si to i pamatujete. Dokázali mít nové vybavení, zvláště bych chtěl říct, že takovým klenotem se vždycky hasičů je svíkačka z roku 1936. Ztratílek, která je velmi pěkná, velmi žádaná, velmi ceněná. Takže to probíhá. Pak byla postavená hasičárna nová, několikrát se opravovala. Vždycky to bylo tak, že to nebylo úplně ideální, že se nám podařilo technice a měli jsme pomůcky do podlahu, izolace a všechno to, co vidíte, že je úplně celá upravená. Rád, anebo chtěl bych ještě vzpomenout, protože když jsem na podzim loňského roku začínal s tímto, tak jsem ještě začínal s jiným starostou hasičů, s Karem Plaším, který tady dělal starostu, neví to přesně, ale jíme to musí sehlet, takže to všichni víte. Takže s tím jsme to rozjednali, bohužel už není mezi náma a určitě by z tohohle měl taky radost, jak se nám to povedlo. Já si myslím, že není potřeba dál rozebírat nějakou historii. Některé věci si můžeme povědět večer, takže já vydám toho tady panu farářovi a panu požehnání. Děkuji za pozvání, je to také pro mě čest, že se mohu zapojit i do tohoto způsobu života. Nejenom, že mě znáte z našeho farního kostela svatého Václava, ale třeba i teď tady z této pro nás, pro všechny důležité chvíle. Tak na začátku každého bohoslužebného úkonu děláme kříž ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista ať je s vámi se všem. Úryvek z Bible je vybrán z krátký úryvek z dopisu apoštola Pavla do Soluně. Soluň, ta potom později, jak to někteří můžete vědět, tak byla rodnou obcí městem svatého Cyrila a Metoděje. A předtím, asi 750 let, píše apoštol Pavel do této obce křesťanské. Tato slova. Povzbuzujeme vás, bratři a sestry, abyste byli stále horlivější. Pokládejte za věc své cti, že budete žít pokojně, plnit svoje povinnosti a živit se prací svých rukou. Jak jsme vám to přikázali už dříve, tak ti, kdo nejsou křesťané, si vás budou vážit a budete na všech nezávislí. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak přátelé, několik slov. Jednak vyjdu úplně z té historie, počáteční, a to je ta doba Ježíše Krista a po Ježíši Kristu, kdy i v té době nejenom
náš pán nás vedl k tomu, že máme poznávat všemohoucího Boha, ale také máme si navzájem pomáhat. A to je vlastně stále důležitý a živý odkaz právě pro naši dobu. Uvažoval jsem o tom, jaké složky v dnešním čase jsou pro nás důležité. A hasiči jsou skutečně na předním místě. Nebudu rozebírat, když to samozřejmě si toho musíme velmi vážit, důležitost duchovní služby. Tak to prostě nerozebírám, ale říkám, že to také považujeme ve víře za zásadní a důležité. Neméně důležité je i vzájemná pomoc, a to, když je člověk i v situaci tíživé nebo kritické. A to jsem slyšel, je to takové dokreslení, že včera jsem byl s nějakým dobrovolným hasičem v Dačicích a říká, byli jsme na zásahu. A já říkám, kde? No tam u jedních lidí směrem k nemocnici v Dačicích na Antonínské ulici, tak brzo ráno zjistila rodina, že jim tam něco, že je tam někde cítí více kouřů, no, a zjistilo se, že musí tam něco hoří velkým kamerem. Takže asi tam skutečně se dostávali podpolovně, tak jsem si říkal, jak je to důležitá. Tomu jsem chtěl říct také nebojící. Svatý Florián, jak ho tam vidíme, tak bývá téměř vždycky, ale ne úplně vždycky, znásorňován jako voják, který hasí domeček. On skutečně ve 4. století, když se narodil, tak patřil do rodiny, kdy jeho otec byl římským vojákem, a to se dá úplně srovnat se svatým Martinem, jehož toto jméno také známe, a světce, a jak se zase říká, Martin na bílém koni. Takže on pocházel z rodiny vojenské, to bylo na území uherském, Sopateli, si náhodou někdo to nezná to město. A tady zase Florián, později tedy svatý Florián, ten se pohyboval kolem Lince v Rakousku. Když by někdo z vás si udělal výlet do Lince, tak tam na jednom břehu Dunaje uvidíte, nebo prostě můžete přijet k městečku Sankt Florián, a je tam také velký klášter svatého Floriána. A tak, když si to prohlížíte, tak neuvidíte znázorněného svatého Floriána jako vojáka, který hasí domeček, ale on později opustil tady tuhletu službu vojenskou a stal se biskupem. Takže byl dlouhá léta biskupem tam na zemi kolem Prince. Takže Floriána, my uctíváme jako toho, který je patronem hasičů a zároveň i ochráncem proti nenadálých událostí. A to třeba je i když někde něco hoří, nebo jsou podobné problémy. V závěru bych tedy, přátelé, řekl, že je dobře, že toto jste vybudovali. Je to taková vaše klouba a zároveň prostředek tu pomoci. Vlastní žehnání. S důvěrou se obraťme k Bohu,
který je tvůrcem nebe i země, a budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Prosím. Pane náš Bože, odplať dary své milosti všem dobrovolníkům na syrské službě za jejich nasazení k obecnému prospěchu všech. Chraň nás před požáry a katastrofami všeho druhu. Učiň každého z nás nástrojem svého pokoje a lásky. Dej národům mír a pomoz zejména tam, kde je mír porušován a ohrožován. Prosíme za naši vesnici a za její okolí, aby byla pod tvou ochranou i na přímluvu svatého Floriána. Otče náš, Pane náš Bože, stvořil jsi svět a podivuhodně jsi ho uspořádal. Všechny živly jsi dal do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo a teplo, taví a třídí. Může však být i smrtelným nebezpečím pro člověka a přírodu. Prosíme tě, sešli požehnání na tento dům, požehnej také sochu svatého Floriána, požehnej také nás, žehnej také i tento potřebám hasičským, které jsou v ochraně lidí a majetku před zhoubnými požáry. Vzdal od nás každé neštěstí a dej, ať jsme všichni připraveni k pomoci a službě svým blížním. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Teď je propení. Mohl by se to také otevřít? Tak podaj, teď se má. Thank you.
dobrý otec všech, ať vám dá všechny potřebné milosti, vám žehná a vás chrání. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Já bych chtěl poděkovat panu Králi za požehnání a vy snad určitě s patronací svatého Floriána se musíme snažit naplnit vlastně to původní heslo, které patřilo za svým, to znamená, aby to sloužilo Bohu k úcti, vlastní k obraně a blížnímu k ochraně. Děkuji. Dík, přátelé, já bych na závěr řekl, že doufám, že vždycky v budoucnosti nebudeme potřebovat zařízení hasičárny k přímému zásahu, ale že to budeme využívat pouze jenom k provádění požárního sportu a rekonstruovanou budovu, ať slouží k zázemí hasičů, a jinak ať to slouží k prospěchu všech občanů sebe. Děkuji. Ještě mi dovolte, v 19 hodin bude probíhat oslava nebo slavnostní otevření, tak bych vás chtěl všechny pozvat. Jak jde vám? Na obě třeba v pánu, na obě třeba v pánu, na obě třeba v pánu, na obě třeba v pánu.